Takže ahoj lidi, zdravím vás dalšího videa, takového doplňkového oproti minulému dílu. Takže dostavil jsem to, mělo to být, že vlastně položíte 6 bloků doleva a dolů a potom to vyskládáte do takové jakoby uhlopříčky a vyjedete sem vodu, pak to zničíte a ono to splaví dolů všechno. Musel jsem postavit ještě jedno patro, kde jsem dal slaby tady nahoru, aby se sem nespavnovali příšery. Tady budou pak vesničani, tady bude 5 vesničanů a na druhé straně taky 5. V posledním díle, což natočím asi zítráš, tak si sem budeme dávat vesničany z tamtý vesnice, myslím, že jich tam je 10, takže je ukradnem. A to je to samý teda, když teda se podíváme dolů, tak bych se zabít nechtěl teďka. Ty mi to zabije, no tam je vlastně po vlastně to samý, jo. Akorát jeden na jeden rozdíl, já se nechci zabít, jo, takže... Trošku myslím na své zdraví. Fajn. Ježiši. No tak vám nic neukážu. Ne. Vlastně tam jsou jakoby ty samé bloky. Položený na tom, akorát že to je zabedněný. A je tam vlastně ten samý splav tam dole. Tohle zničím, já tam jsem pomocí tohohle vylejzal, takže to zničím. A... Co se tam můžu podívat, ne? Vlastně vidíte, tam je to všude, všem to je stejný tam, ne? To, co jsme měli i tam, tak to je stejný. A takhle to zničím, easy peasy, lemon squeezy. Máme to hotový, teď stačí nám předat ty vesničany a může se nám spawnovat Iron Golem. Takže já zajdu tam ty vesnice, přivezu to nějakýma kolejema nebo něčím takovým, nebo já nevím, čím bych to mohl přivést, jo. Někdy jsem viděl videa, že i, šlo to i portálem, jo? Tak já to zkusím jakoby tady u sebe v offscreenu, jak to tady všechno bude a zítra natočíme video, jak doděláme obtrapku. Takže tohle by bylo to video doplňkový všechno a mějte se a ahoj.